Rok jak kolo točí se, dny si skládá v měsíce, jen odzvoní Vánoce, zase znovu koulí se. Krátké dny a dlouhé noce, těšíme se na Vánoce, takový je prosinec. Dobrý den, strejdo, jdu vám pomáhat. Ode dneška dělám samý dobrý skutky, aby mi Ježíšek něco nadělil. Ale to bys měl dělat celý rok a nejenom o Vánocích, Honzíku. Já vám to vymaluju. Ale dej si záležet. Je to svatební dar pro vaši Mařenku. To já se vůbec ženit nebudu. A proč pak to? Takovou, jako byla Esmeralda z Maringotky, tedy nenajdu. A tak se radši neožením. Vidíš, já se neoženil a teď je mi samotnému smutno. No jo, a co dáš Mařence ke svatbě ty? Toniku, potřebuju, abys mi pomohl. Ale je to tajný. U truhláře a kováře se už chystají svatební dary. A nevěsta Mařenka? A povedla se. Když se Vánočka povede, přičaruje nám dobrý rok. Ňafíku, zítra bude Ježíšek nadělovat. Musíme dělat dobrý skutky, jinak... Jinak nic nedostaneme. Psst. Děti, pojďte mi pomoct. Už běžím. Tatínku, a kdo dělal ty panáčky? Svatou rodinu vyřezal ze dřeva můj děda. A tři krále můj tatínek. A tuhle ovečku dělal náš táta, když byl malý. To já vyřežu ovečkám Ňafíka. Je, to je jak Martinkova máma. A tenhle je pan učitel Brum Brum. Myslíš? To je krása. Škoda, že tady jesličky nebudou pořád. Na hromnici je uklidíme a příští rok zase postavíme. To, abychom nezapomněli, že se o Vánocích narodil Ježíšek, syn Boží. Říkal, miluj bližního svého jako sám sebe. Ale to málo kdo dokáže. To jo, bližní ti něco provede a teď ho miluj. To musíš umět odpouštět. A když vyšla první hvězda, byl tu štědrý večer a zasedli k štědrovečerní večeři. A potom děvčata házela střevíc, aby se dozvěděla, jestli odejdou z domu. Je, Andulka nám zůstane na krku. A naši Mařenku si ten Janek asi opravdu odvede. A ještě každý rozpůlil jablko a všem vyšla hvězdička. Narodil se Kristus Pán, veselme se. Z růže kvítek vykvet nám, radujme se. Z života čistého, z rodu královského, nám narodil se. Hej, hola, koleda, v lese zima useda, na oušta a na parohy neseme jim, co se dá. Hej, hola, koleda, pro zajíčka medvěda, pro kukačku, pro vlka, než jim zima odpuká. A po Vánocích byla svatba. Mařenka s Jankem si před Pánem Bohem slíbili, že půjdou spolu životem cestou věrnou a poctivou.
Ježíšek nosí dárky tajně, aby ho nikdo neviděl. To svatební dary, ty se nosí, aby je viděli všichni. Milá paní učitelová, tady máte zvonek a hlídejte nám hodiny, aby nebyly moc dlouhý. A buďte na pana učitele hodná a on zase bude hodný na nás. Jo! Děkujeme vám všem. A mějte se na naší svatbě dobře. Koulelo se, koulelo, červené jablíčko, komu ty se dostaneš, má zlatá očičko. Dětku, neblázni. Kouleli se, kouleli, dvě naproti sobě, komu bych se dostala, než Janíčku tobě. To já se ženit nebudu. Honzíku, pojď si zatancovat. Nech ho, ať si sedí na fukání. Ale s tou Apolenkou Vojtovic děláš chybu. Taková malá. Malá, ale hezká. Až vyroste, uvidíš. Tak utíkej. Tak jo. To mám ale tanečníka. A jak to se mnou skoulel. Střídají se pátky svátky, kolo roku je tu zpátky.